Áno? Áno. Do ryti. Uvědomuješ si, Zolin, jaký jsi škrete? Asi jsem dovezli. Tady jsou stopy, kudy vlekli. Jinak hromada stop po pneumatikách. Všem piješ krev. Oblíkáš se jako Elton John. Jezdíš v tom příšerném sportáku. Víš, kdo si vozí zadek v takovýhle káře? Jenom ubožák, který mu nezabere už ani Viagra. Pustíme si? Duchoňa. Dobrý deň, to je Zoltán Max, kriminálka Praha. Vyšetrujeme vraždu učiteľky materskej škôlke vášho syna. Prosím vás, najdete ho. Takže mě unesli dítě a vyzbíráte fakta. Podle mě otec uneseného dítěte ví, kdo to spravil. Tak běž a sežeň důkaz. Můžeš mi říct, co máš v plánu? Nechaj se překvapit. Vyšetrujeme případ, kterým figurují istí členové vášho klubu. Já s tím nemám nic společného. Někdo to chce na těba hodit, čo? Potřebujem chytit tohto gaunera. Já spolehám na vaši inteligenci. To nemá CD prehrávač. Ani duchoňa si tu nemůžem pustit. Rozhodnutia sa majú robiť s chladnou hlavou. Človek sa stále učí. Za túto akciu dostanem medailu. Co ešte uvidí, kto bude mít problémy? Ešte raz ťa stretnem! Tak mi dokáže, že sem hloupej. Teď běž a zavři dveře. V Ostrave si si mohol robiť, čo si chcel. Ale my Pražáci máme tvrdé pravidlá, áno? Mám to s teba vytrieskať. Nech sa páči, moji právnici budú radi, ušetrite im robotu. Tvoji právnici je smiešný. Nejde sa. Dej mi pistoli, nebo ti mám vystřeliť hlavu. Láhni si na zem. Mám to zopakovať? Koľko stojí také víno? 256 eur. Naše najlepšie. 256 eur, no. Dám si ešte raz. Ešte stále hľadáte lepších policajtov, ako sme my dvaja? Vy ste neskutoční idioti. Dorite, dorite, dorite! Je to do prdele. Ven! Strucu sa vyspal s prvou ženskou, ktorá bola po ruke. No, najbližšia po ruke bola žena policajného prezidenta.